Richardovi se často zdály sny o jeho milé a také o hraběti, který ho neustále pronásleduje. Klidně si pojídá česnek a jediné, co ho zastaví, je posvěcený kříž a ranní kůropění. Česneková polévka je něco odporného. A to dnes už jim 3. talíř. Doktor Herman je zkušený upírobíjec, sbírá učené knihy o vampírech, ale sám dosud ještě žádného neviděl. A jedno mi to nechal. Podívám se, co se v ní píše. Uchopte osikový kůl levou rukou tak, aby hrot mířil přímo do srdce vampíra. Do pravé ruky vezměte kladivo a pak ve jménu Božím udeřte. Olivie! Není pravda, že upíři vždy stávají s půlnočním odbíjením, jak tvrdí proslulé Teatrum Tragicum. A sporné je, zda uléhají s prvním kůropením za rozbřesku. Někteří patrně uvykliš rozsvitu a již se zapadajícím sluncem se u nich můžeme nadít i nepěkných kousků. Pravidla o jejich bytí jsou mnohem složitější, než by smrtelný člověk předpokládal. Posvěcená stříbrná kulka a naostřený osikový kůl mohou vampíry zahubit jedině ve dne, když odpočívají, nikoliv v noci, kdy jsou jejich astrální těla nezraditelná. No chlapče, vstávej! Zmasakrujeme do posledního upíra. Dneska? Už teď? Nejvyšší čas. Na, tohle mi uvaž. To neprokousnou. Míň! Zas víc. Tak, ono. Tak to máme osikové kůly, palici, růženec, svíci, bibli, pistole a 50 kulí osvěcených. Čisté stříbro, pánové. A ještě česnek. Správně, česnek. Ale ten hraběti chutnal. Nesmysl, mladíku, to je vyloučeno. Upírek vím úplně všecko. Ale že by byl z Číny. Jdeme, pánové, za mnou.